Tady musím si dát na bradě, abys to byl více ty. Teďka dělám Pepíka a mám z toho nesmírnou radost, že smím, že já smím. Potom stále lepší a úspěšnější Dukly. Josef Masopust byl jedním z jejich klíčových hráčů. V 23 letech poprvé nastoupil i za národní mužstvo. Našich v Mexiku pochopitelně, že tentokrát nebyl králem Pelé, ale Masopust. Vrátili se snad úplně jinam, než odkud několik týdnů předtím odlétali. Kdy se s nimi loučilo jen pár kamarádů. Josef era um grande jogador dentro do campo e um grande ser humano, uma grande pessoa fora de campo. Esse que era o grande exemplo que todos os jovens